velkolepá událost nejen pro milovníky historických vozidel. Druhý ročník akce Grand Veterán hostil i letos areál psychiatrické léčebny v Bohnicích a představil téměř celou pozemní historickou mobilitu. K vidění bylo více než 150 historických automobilů. Přijeli jsme z Lanškrona tímto krásným francouzským automobilem z roku 1907. Je to francouzský automobil Lorraine de Dietrich, který je karosovaný firmou Rothschild & Fils v Paříži. Je to prestižní karosárna. K tomuto autu byly dodány dvě karoserie. Jedna zimní, to je tato coupé de Ville, a jedna letní, a to je karoserie Milord. Obě dvě karoserie máme k autu. Výrobní čísla automobilu je 002 a zatím je dochovaný jen tento jediný kousek. Máme tady opravdu krásná stará auta, já bych samozřejmě dal přednost těm nejstarším. Máme tady Benz Patent Wagen z roku 1886, je tady Benz z roku 1908 Grand Prix, jsou tady krásné vozy. Máme tady vlastně celou historickou mobilitu, která obsáhne to nejstarší až tomu nejmladšímu. Celou samostatnou skupinu tvořily i sportovní vozy. Jmenoval bych například československou Formuli 1, Tatru 607, nebo nádherný vůz Hakar, závodní vůz z 50. let. Je tam například taky vlastně závodní vůz Kbelec, nebo Monopost MTX 106, naprosto úžasná formule, kterou přivezl pan Pavel Kalina z Hradce Králové. Naprostý unikát mezi sportovními veterány dovezl na Grand Veterán Vladimír Vávra. V garáži má Tatru 607 z roku 1953. A de facto je to jediný vůz vyrobený podle tehdejších předpisů Formule 1, nejenom v Československu, ale v celém východním bloku. Jezdili s tím v té době největší ESA Kopřivnická, pan Pavelka, Veřmiřovský a Mark. A víceméně tím, že to bylo auto, který bylo vyrobený jako závodní vyloženě, což do té doby nebyly žádný auta, tak neměli víceméně konkurence, a pokud to auto vydrželo jako technicky, tak vyhrávali všechno. V té době jezdilo tak 200-215 naměřili. Mezi historickými vozy ale nebyla jen auta. V areálu nemocnice v Bohnicích se představila i historická kola, autobusy nebo traktory. A nechyběly ani historické motocykly. Je to anglický motocykl z roku 1928, BSA 770, a sidecar je vyráběný v Československu, je to firma BAF. Nějak vás jako nestraším, ale když se začal tatínek prodávat motocykly se sidecarem, tak jejich cena se blížila ceně levných aut. A proto požádal firmu BSA, aby mu dovolili vyrábět sidecary tady, a cena vlastně klesla o 30%. Musím říct, že se to poměrně rychle rozmohlo, protože to bylo, motocykly byly spolehlivý a docela rychle šla jako odbyčel nahoru. To je 14. sezona, kterou jezdím bez manžela, a najezdila jsem zatím 205 rally bez něj za těch 14 let. Takže jako jezdím pilně 14-15 rally ročně. Partnerem letošní Grand Veterán byl poprvé Autoklub České republiky. Podílel se mimo jiné na bohatém celodenním programu celé akce. Podílíme se na akci taky organizačně. Například máme tady na starosti zkoušky zrychlení, jízdu pravidelnosti a další aktivity pro účastníky.
srazu a výstavy historických vozidel. A co se týče spojení veteránů a autoklubu, tak autoklub má pod sebou zájmovou činnost a součástí této zájmové činnosti je asociace Veterán Car Clubu. Takže máme pod sebou kluby, které pořádají pro svoje členy různé burzy, různé setkání, výstavy, takže i proto jsme chtěli být aktivní a na další akci se prezentovat a pomoct hlavně s tím zajištěním, protože na počtu účastníků a na počtu exponátů vidíte, že opravdu se dělá správně a je o ní obrovský zájem. Velké díky patří pořadatelům akce za jejich úsilí a nemocnici tady v Bohnicích za to, že půjčila svůj areál k tomu, aby se mohl uskutečnit takový podnik. Opravdu jsme za to rádi. Grand Veterán nabídl i zajímavý program pro děti. V tvůrčích dílničkách vyráběli třeba vlastní autíčka a mohli získat svůj první dětský řidičák. Program pro děti, který jsme připravili, tak vlastně je takovou iniciativou pro ty nejmenší, aby se vrátili k rukodělné šikovnosti, aby si tady na místě vytvořili autíčko, aby získali grandíky, což je tady taková místní měna, za kterou si budou moci nakoupit jízdu v historickém autobusu. Takže jsme to spojili i v rámci toho výročí, stoletého výročí vzniku československé koruny i s jakousi výukou finanční a ekonomické gramotnosti. Druhý ročník Grand Veterán navštívila i Natasha Grom z Mezinárodní federace veteránů. Je to tady úžasné. Počasí nakonec naštěstí vyšlo a hlavně jsou tady k vidění auta, která jsou jenom u vás a nemají je nikde jinde na světě. Co určitě jinde na světě nemají, jsou auta, která vozila našeho prezidenta Václava Havla. Vozy v barvách trikolory, jejichž barvy navrhoval výtvarník Teodor Pištěk. Jedná se o modrý vůz a o červený vůz BMW řady 7. Je to jeden z 18 kusů opravdu autentických vozů, dokonce ještě s původními SPZ a vlastně původními držáky na vlajky. Máme možnost ho tady vidět live přímo v akci, ještě s Tatrou 613-4 z Retro Automuzea ve Strnadicích. Vozy z Havlovy kolony byly zároveň součástí kulturního programu, který během hlavního dne akce Grand Veterán probíhal. Jsme připravili i komponovaný program na oslavu 30. výročí sametové revoluce, také s těmi historickými scénami, tak jak proběhly. Takže věříme, že diváci se nebudou nudit, o to vůbec ne, protože tady se pořád něco děje. Dostáváme k tomu listopadu. Lidi se postupně přestávali bát a začali veřejně protestovat. Dá se tomu tak říct, ale to až později. Akce Grand Veterán zároveň oficiálně otevřela veteránskou sezonu. Všem vozům při výjezdu požehnal na novou sezonu kněz Oldřich Chocholáč.